Letecký gigant Airbus dodává každým rokem leteckým společnostem po celém světě téměř 700 letadel. V roce 2020 se tento počet zvýší dokonce na 1000 ročně, tedy téměř na 3 letadla denně. Vyrábět nejspolehlivější letadla stále rychleji a rychleji, to je při sestavování této obrovské skládačky velká výzva. Letadlo se skládá z milionu součástek. Pracuje na tom 15 dodavatelů ve 30 zemích. Kvůli stále se zrychlujícím dodávkám do výrobních závodů zvolil Airbus ideální trasu vzduchem. K tomu využívá své hvězdné letadlo Belugu. Tento model byl speciálně vyroben pro dopravu objemných segmentů letadel, například křídel nebo částí trupu. Beluga je výjimečná svým tvarem a také unikátním systémem nakládání. Ovšem s příchodem A380, největšího dopravního letadla na světě, bylo třeba vyřešit další logistický hlavolam. Nestandardní rozměry nového leteckého kolosu vyžadují zcela nový přístup. Na dopravu využíváme speciální vlečné čluny, speciální nákladní lodě i kamiony. Cesta jednotlivých částí letadla za větru na rozbouřeném moři představuje velké dobrodružství. Moře považujeme za rozbouřené, když vlny dosáhnou 3 až 5 metrů. Nebezpečné podmínky pro navigaci na moři. Náklad pak musí na vlečném člunu podjet i obávaný kamenný most v Bordeaux. Na průjezd máme přibližně 3 minuty. Obrovské kusy jsou pak s jistým rizikem přepraveny po silnici jako nadrozměrný náklad. Přeprava probíhá v noci. Jde o mimořádně náročnou operaci a sebemenší chyba může stát miliony eur. Jeden pár křídel stojí 40 milionů eur. 40 milionů! Konvoje s nadrozměrným nákladem na silnici, na vodě nebo ve vzduchu urazí po celé Evropě více než 2000 kilometrů, než se dostanou do místa finální montáže v Toulouse. Doba výroby 6 až 8 měsíců, 21 dní trvající přeprava součástí a pak teprve mohou letadla A320, A350 nebo A380 sama vzlétnout. Česká televize uvádí francouzský dokumentární film Výjimečný náklad. Přeprava letadel. Toulouse-Blagnac. Vzletové a přistávací dráhy, kam oko dohlédne. Obrovské hangáry a všude letadla. Právě zde si společnost Airbus od svého založení v roce 1960 začala budovat pověst výrobce obřích letadel. I když má vysoce specializované továrny po celé Evropě, nikdy není předem vyhráno. Při sestavování nejmodernějších letadel na světě je třeba vyřešit neuvěřitelně složitou logistiku. V Evropě máme 11 výrobních závodů. V každém z nich pracují uznávaní odborníci s konkrétními znalostmi. Proto se i jednotlivé továrny specializují pouze na některé části letadla. Zadní část v trupu se vyrábí v Hamburku, centrální a přední část v Saint-Nazaire, v Brotnu mají za úkol výrobu křídel a v Cádizu ocasní části. Z Británie, Německa, Španělska a Francie putují jednotlivé součásti letadla na montážní linku v Toulouse, kde se rodí obr A380 a jeho menší bratr A350. Pro přepravu dílů používá Airbus 4 druhy dopravních prostředků. Letadlo, nákladní lodě, vlečné čluny a speciální kamiony. Celý systém umožňuje dodat všechny největší části letadla do mateřské továrny v Toulouse. Na letišti Blagnac se běžná linková letadla míjejí s jinými letouny, které mají poněkud překvapivý tvar. Tito létající giganti se používají pro přepravu nákladu. Dostali název Beluga.
Toto na míru vyrobené letadlo je bezesporu hlavním logistickým trumfem evropského výrobce. Za necelé 2 hodiny dokáže propojit různá místa, kde se Airbus vyrábí. Airbus je ryze evropská společnost a proto jsme vyrobili Belugu. Nejrychlejším způsobem, jak dostat při výrobě potřebné součásti do Toulouse včas, je totiž letecká přeprava. V roce 2017 sjelo z montážní linky Airbusu téměř 80 kusů A350 a 15 A380. To znamená více než jedno letadlo každé 4 dny. Pilot Belugy Thierry Nerkam patří mezi několik profesionálů, kteří mohou tyto stroje řídit. Na světě jich existuje pouze 5, všechny výlučně ve službách Airbusu. Stojíme u letounu Beluga, velkokapacitního dopravního Airbusu, který je v současné době schopen přepravovat většinu dílů našich letadel. Celkový prostor pro náklad je přibližně 1400 metrů krychlových. To představuje 100 menších stěhovacích kamionů. 56 metrů od přední části kocasu se téměř shoduje s délkou olympijského bazénu. Křídla mají rozpětí 45 metrů. Beluga je vysoká 17 metrů, tedy asi jako 7-patrový dům. Do vypouklého čela jsou zabudována obří vrata vysoká 11 metrů. Otevírají se jako kapota automobilu. Tudy je pak možné dopravit do nákladového prostoru konkrétní komponenty nového letadla, a ne právě malé, například části trupu s impozantním průměrem a dokonce i křídla. Nyní se dostáváme do břicha letadla schopného spolknout 2 páry křídel A320 nebo jedno křídlo A350. Křídla mají skutečně pozoruhodné rozměry. U A320 jsou dlouhá téměř 23 metrů a široká 10 metrů. Aby si výrobce Airbusu s tak velkými díly poradil, vzal si jako základ verzi A300. Prvního komerčního letadla, které bylo uvedeno do provozu v roce 1972. Revolučnost systému spočívala v tom, že se z letadla odstranilo vše nad úrovní podlahy kabiny. Na to se přidělala nová konstrukce a nakonec se snížila výška pilotní kabiny, aby se v prostoru nad ní mohl nakládat i vykládat náklad. To je opravdu velmi specifická záležitost. U nákladního letadla se počítalo s tím, že pojme až 45 tun nákladu a bude mít při vzletu celkovou hmotnost 145 tun, stejně jako letadlo A300-600 s cestujícími. Dnes má Beluga plně vytížený program. Jsou naplánované 3 zpáteční lety, během nich se mají přepravit různé části letadel. První cestu podnikne nákladní letadlo prázdné, do Broughtonu ve Walesu, do dceřiné společnosti zajišťující výrobu křídel. Zdejší továrna běží na plné obrátky. Každý měsíc vyrobí téměř 120 kusů. Právě smontovaná křídla je třeba co nejdříve naložit na palubu Belugy. Na naložení Belugy máme od začátku do konce operace asi 80 minut. Ale můj tým to zvládne v průměru za 65 minut. Hned po příletu se letadlo zaveze do hangáru, kde může začít nakládka. Jakmile se letadlo zastaví, dopravíme ho s pomocí radiokomunikačních prostředků do hangáru. Když letoun zaujme správnou pozici, uzavřou se obrovská vrata, aby nakládku nic nenarušilo. Než se otevře nákladový prostor, musí být přední část Belugy zcela uvnitř hangáru. V okamžiku, kdy je letadlo chráněné před větrem a deštěm, může celá operace začít. Beluga k nám létá asi 60krát za měsíc. Přepravuje komponenty na montážní linku v Toulouse. Naloží se zde 1 až 4 křídla.
Sleduje se především rentabilita cest nákladního letadla. K dopravení křídel do letadla se používá výtahový systém schopný unést více než 50 tun. Jmenuje se Cargo Border. Je to taková velká mobilní plošina. Cargo Border může měnit výšku. Dokáže klesnout až na úroveň 80 cm od země a pak se zase vysunout nahoru k letadlu do výšky kolem 5 metrů. Díky tomuto systému se náklad dostane na úroveň vstupu do letadla a může pak snadno sjet do obrovského nákladního prostoru Belugy. Během této složité operace nesmí dojít k poškození nákladu. Používáme kolejnice a válce poháněné elektromotory. A úplně stejně to funguje i uvnitř Belugy. Pro náklad můžeme využít prostor o délce asi 35 metrů a výšce kolem 6 metrů. A 6 metrů odpovídá maximálnímu průměru trupu, tedy centrální sekci A350. Dnes se nakládá křídlo A350, čili nejdelší díl, který se do Belugy vejde. V ose nákladního prostoru zůstane jen několik centimetrů volného prostoru. Úkol splněn. Nákladní letoun může konečně po necelých 60 minutách letiště opustit. Směr Toulouse. V roce 1994 se Beluga stala preferovaným dopravním prostředkem na přepravu leteckých komponentů. Jenže nástup obří A380 v roce 2004 situaci zásadně změnil. Když se připravoval projekt výroby A380, jedním z témat bylo řešení dopravy jednotlivých nadstandardně velkých sekcí do Toulouse. Vzhledem k velikosti letadla byl celý dopravně logistický systém revidován. K dopravním prostředkům, kde spatří i speciální vlečné čluny, nákladní lodě a kamiony. V Německu na místě vzdáleném 1500 km od Toulouse začíná dobrodružství na moři. A380 se totiž do Belugy nevejde a to byl i jeden z důvodů, proč se v roce 2004 přistoupilo k přepravě dílů po moři. Airbus se kvůli jejich rozměrům tehdy zaměřil na námořní přepravu. Město Hamburg je jedním z výchozích bodů lodní přepravy ve výlučných službách společnosti Airbus a od roku 2000 je to i jedno z nervových center její logistické podpory. Výrobce letadel se zde nepochybně rozhodl usadit proto, že tento mezinárodní přístav je třetí nejvýznamnější v Evropě. Hamburg má jedinečnou geografickou polohu. Leží 100 kilometrů od Severního moře. Jeho rozloha odpovídá 10 000 fotbalových hřišť. Rozkládá se na ploše 8 000 hektarů. K desítky kilometrů dlouhým molům připlouvá kolem 10 000 nákladních lodí za rok. Hamburkem projde každý rok 140 milionů tun zboží a téměř 9 milionů kontejnerů. Evropský letecký výrobce si několikrát měsíčně najímá obrovské kontejnerové lodě a posílá je do partnerských továren v Číně nebo ve Spojených státech. Zásobování poboček Airbusu v Evropě zajišťují každý týden dvě nákladní lodě. Máme vlastní letiště i přístav. A v nich také svůj personál. 7 dní v týdnu a 24 hodin denně. Zde pracuje 15 000 zaměstnanců.
Denně přepravujeme asi 300 komponentů letadel. Každý rok sem připluje 600 nákladních lodí a přiletí 1300 letadel Beluga. Právě zde začínají letadlové díly svou přes 2000 kilometrů dlouhou pouť, zahrnující i 4 přístavy v Evropě. Mezi hlavní komponenty, které se zde vyrábějí, patří přední části trupu. Z nich se pak v San Nazaire sestavují kokpity. V Hamburku se vyrábějí části trupu A350 nebo A380, tedy části dlouhé 20 a vysoké 10 metrů. K přepravě tak obrovských kusů používá evropský výrobce letadel lodě zvané RORO. RORO jsou velké námořní nákladní lodě. Kdysi sloužily k přepravě zboží podléhajícího rychlé zkáze. Třeba k dopravě banánů a podobně. Do těchto lodí je snadný přístup a často mají vrata na zádi. Airbus vybudoval celou flotilu lodí s potřebnými rozměry. To je i případ City of Hamburg. Nákladní lodě dlouhé 126 a široké 20 metrů. Obrovský prostor umožňuje zkombinovat náklad různých komponentů nejen pro A380, ale i pro další nová letadla Airbusu. Díky ohromnému prostoru lze na loď naložit pětkrát víc dílů než do Belugy. Aby technici operaci probíhající ve dne i v noci co nejvíce urychlili, využívají přepravní zařízení na kolech, takže není nutné použít jeřáb. V žargonu se tomuto systému říká RORO. Se systémem roll-on, roll-off jde vše mnohem rychleji a je poměrně snadné díly na loď naložit. S pomocí jeřábu by nám to zabralo mnohem víc času. Jednotlivé díly se nejprve posunují po dokonale vodorovné ploše vedoucí z mola až k lodi. Pro další přesun do lodi se pak používá výsuvná plošina. Při 23 metrů dlouhá plošina unese až 200 tun. Funguje jako výtah a také jako nakloněná rampa, která se dokáže přizpůsobit mořskému přílivu a odlivu. Díky tomuto systému lze na City of Hamburg naložit i největší letadlový díl za méně než 30 minut. Dnes naložíme 3 sekce Airbusu. Jde o 2 centrální sekce A350 a zadní část A380. Jedna část je dlouhá 23 a vysoká 10 metrů. Při této mimořádně náročné operaci hraje roli každý centimetr. Dá se to ještě asi tak o 10 centimetrů posunout? Každá nová nakládka do lodního prostoru se podobá známé hře Tetris. Mezi křídla a části trupu se musí na loď vejít i další úctyhodné díly A380. Každý z dílů se pak pevně připevní držáky k podlaze. Při nakládce je prvořadá bezpečnost. Řízení lodí převážejících komponenty Airbusu je spojeno s velkou odpovědností. Například při převozu páru křídel jde o částku přibližně 40 milionů eur. Kapitán lodi musí samozřejmě zajistit odpovídající opatření. Všechno musí být tedy naprosto přesně rozmístěné.
Během 3 dnů urazí City of Hamburg téměř 1600 kilometrů. Místo mezipřistání Saint-Nazaire ve Francii. Tam by loď měla doplout po překonání Severního moře a plavbě podél pobřeží Atlantiku. Proplujeme Severním mořem, pak kolem departmánu Pas-de-Calais a po obeplutí ostrova USA dorazíme v pátek ráno ve 4:30 do Saint-Nazaire. Plavba rozhodně nebude odpočinkovou záležitostí, protože podle předpovědi hrozí bouře, což pravděpodobně dodávku letadlových dílů zdrží. Mezitím připlouvají po nebezpečné plavbě na moři lodě s dalšími komponenty. Do Pujaku, ležícího 50 kilometrů od Bordeaux, se postupně přivážejí všechny díly obří A380. Ty se pak přepraví do továren v Toulouse-Blagnacu. Ovšem cesta po řece Garoně je plná nástrah. Potýkáme se s různými překážkami. Například v Bordeaux naše lodě nemohou podplout mosty. Kvůli tomu jsme navrhli speciální vlečné čluny, na kterých lze převážet díly až do Langonu. Tuto přepravu zajišťují 2 říční čluny, Le Breuil a Le Brion. Oba jsou dlouhé 75 a široké 14 metrů. Jejich velikost je ve srovnání s klasickými čluny dvojnásobná. Říční člun je obvykle dlouhý 38,5 a široký 5 metrů. Tyto rozměry jsme výrazně překročili. Velikost člunů je impozantní. Dají se na ně naložit 2 části trupu nebo 1 křídlo. Jejich hlavní výhodou ovšem je, že dokážou podplout mosty na řece Garoně. Kvůli tomu museli konstruktéři vytvořit doposud nevídané zařízení, zvedací plošinu, která se přizpůsobí výšce hladiny a také usnadňuje nakládání. Tohle je jedna ze 2 plošin, které máme na Le Brionu. Funguje na principu nákladního výtahu. Je připevněná ve 4 bodech a u každého z nich jsou 4 páry lan, která plošinu zvedají nebo s ní klesají. To nám umožňuje letadlové sekce spustit až na dno lodě a pak můžeme projet pod mosty na Garoně až do Langonu. Ke zvedání jednotlivých dílů a jejich umisťování na výtahovou plošinu používají technici systém zvaný víceúčelové zařízení, neboli MPV, tedy rozměrnou platformu na kolečkách dlouhou 35 metrů. Pro přepravu dílů mezi námořní lodí a vlečným člunem se používá rovněž zařízení MPV. Je to transportér se spalovacím motorem o výkonu nákladního auta, který má 96 kol a jeho hydraulický systém umožňuje vyzvednout letadlové díly z lodi, otočit se s nimi a přeložit je na člun. Díky výkonu hydraulického systému lze zvedat břemena o hmotnosti až 200 tun. Plošina se jednoduše ovládá na dálku. Tento letadlový díl váží 63 tun, ale jiné váží i mnohem víc. Jdeme na to. Umístíme ho před člun. Jakmile se díly A380 naloží na palubu a bezpečně připevní, může člun vyrazit na plánovanou trasu, kterou urazí za 8 až 10 hodin průměrnou rychlostí pouhých 20 km za hodinu. Jde zdánlivě o pomalý pohyb, přesto se dá hovořit o úctyhodném výkonu. Značnou část cesty totiž člun pluje proti proudu a také čelí náporům proti větru, který plavbu ještě více zpomaluje. Jsou to velmi objemné kusy. Je tu spousta ploch, o které se vítr opírá. A to je síla, která na loď významně působí. Taková síla může kdykoliv narušit rovnováhu člunu, proto musí kapitán neustále korigovat směr.
Říční čluny Lebrey a Lebrion vyžadují specifický výcvik v řízení. Jsou vybaveny dvěma zadními a jedním předním pohonem. Kapitán je musí dobře kombinovat, aby člun správně vedl. Díky nim dokáže přistát s lodí dlouhou 75 metrů s přesností na 20 cm. Po 4 hodinách plavby projíždí člun městem Bordeaux a připlouvá k nejnebezpečnějšímu místu, k obávanému kamennému mostu. Most z roku 1810 je 500 metrů dlouhý a má 17 oblouků. Oblouk číslo 9 je 19 metrů široký. Průjezd pod ním je velmi komplikovaný, protože hladina zde kolísá v rozpětí od 1 do 2 metrů. Člun s nákladem by mohl zavadit o mostní klenbu, od kterého dělí jen desítky centimetrů. V místě velkého zúžení musí člověk zachovat klid a reagovat s rozvahou. Před mostem čeká člun na zelené světlo. Pod oblouk může vjet až v okamžiku, kdy je vodní hladina na nejnižší úrovni. I když je toto místo vzdálené od Atlantiku 60 kilometrů, působí zde střídání přílivu a odlivu. Kapitán má na projetí jen několik minut, které nesmí promarnit. Při hodně velkém koeficientu přílivu a odlivu a také podle podmínek průtoku řeky je doba pro podplutí omezena na pouhé 3 minuty. Pokud bychom tento okamžik promeškali, musíme couvnout a čekat na další odliv. Tím bychom ale ztratili 12 hodin. To by po logistické stránce znamenalo obrovskou škodu a samozřejmě problémy pro montážní linku. Cílem říčních člunů je Langon. Tady už čeká několik dílů obří A380 na povolení k cestě po silnici k montážním závodům Airbusu v Toulouse-Blagnac, vzdáleným 200 kilometrů. Odtud už směřují komponenty dovážené prakticky z celé Evropy přímo do Toulouse. Na tomto parkovišti je uskladněna celá A380, která absolvovala cestu lodí a poté na člunu dlouhou přes 2000 kilometrů. Zde také začíná další etapa, 12-hodinová cesta po silnici. Uskuteční se během 2 nocí. Zde vidíme 3 sekce trupu, které tvoří A380 a rovněž vodorovné ocasní plochy. A k tomu ještě 2 křídla. To je vlastně celý letoun. Nákladní auta všechno přepraví do montážního závodu ke kompletaci. Přepravě po silnici navrhli specialisté z logistického oddělení Airbusu nákladní auta pro nadrozměrné náklady. Používáme 4 nápravové tahače o výkonu 650 koní. Nejsou sice o moc silnější než běžný sportovní vůz, ale mají mnohem větší tažnou sílu, zvláště při stoupání. K tahači je připojen návěs s 96 koly, umístěnými tak, aby se hmotnost naložených dílů správně rozložila. Tento impozantní návěs měří celkem 50 metrů. Aby technici zajistili bezpečnost přepravy dílů za několik desítek milionů eur, musí náklad na přívěs umístit s mimořádnou přesností. Návěs je 5 metrů široký a náklad, který veze, má šířku 6 metrů 70. Takže je potřeba ho umístit přesně doprostřed. Jinak musíte začít znovu. Zásadní je vycentrování, aby nedošlo k narušení rovnováhy přepravovaného kusu. Můžeme mít odchylku jen 2,5 cm doprava nebo doleva. Pokud bychom tuto vzdálenost nedodrželi, mohlo by skončit všechno na zemi a to by byla katastrofa. Kus letadla, návěs, tahač. Byla by to tragédie, protože ten kus letadla je opravdu hodně drahý. Když jsou jednotlivé části bezpečně připevněny, je konvoj připraven vydat se na dlouhou cestu. Odjezd je naplánován na 10. hodinu večer a pojede se 2 noci. Náklad se až do cíle v Toulouse pohybuje pouze 30-kilometrovou rychlostí.
Trasa nadrozměrného nákladu dlouhá 230 km začíná v Langonu, končí v Blagnacu a projíždí čtyřmi departmány. La Gironde, Lelande, Légers a část Haute-Garonne. Za pár hodin bude provoz na silnici zastaven a kamiony mohou konečně vyrazit. V Beluze už počítají čas. Do baletu hodina 30 minut. Za přepravu trupu A320 do montážního závodu v Toulouse odpovídá tříčlenná posádka. Výjimečný náklad v nestandardním letounu vyžaduje odpovídající způsob pilotování. Letadlo se pohybuje zvláštním způsobem, žádné jiné se tak nechová. To se projevuje především ve fázi přibližování a přistávání za bočního větru či při turbulencích. Významnou úlohu přitom hraje tvar jeho trupu. S výjimkou vysoké citlivosti na vítr se Beluga řídí jako klasické letadlo. Nepotřebuje ani delší přistávací dráhu. Na letišti v Toulouse-Blagnac je její přílet sledován z věže. Jde o speciální řídící věž, jejíž zaměstnanci koordinují lety Airbusů. Je to jedinečné místo a všude je cítit napětí. Beluga 114 Delta Saint-Martin, Whisky, rappelé prêt à copier la clairance. Při hustším provozu odlétá ze zdejšího letiště i 10 Airbusů denně. To znamená, že se jich většinou vrátí i 10 zpátky. Kromě startů a přistání běžných letadel flotily Airbusu, musí letečtí dispečeři také řídit manévry těchto kolosů. Pilot má z Belugy poměrně omezený výhled. Je odtamtud špatně vidět, takže ho musíme sledovat a navést až do finálního bodu. V okamžiku, kdy je Beluga správně zaparkovaná v hangáru, si může konečně pozemní personál oddechnout. Když jste uprostřed takového provozu, uprostřed těch rozměrných letadel, tak se vám zdá, že jde o nějakou videohru. A když se vám vše podaří správně skoordinovat, je to báječný pocit. Dnes odpoledne přiletěla přímo ze Saint-Nazaire Beluga číslo 3 s jednou sekcí A320. Jeden z týmů tento obrovský kus převezme a vyloží. Operace musí proběhnout na minutu přesně, podle předem vypracovaného harmonogramu. Fáze, které musí Beluga absolvovat, jsou následující. Přílet letounu, nájezd do vykládací haly, přesun sekcí do vnitřku haly, případně letová kontrola před startem. Celé to trvá přesně 100 minut. Pro zajištění bezpečnosti při manipulaci s nákladem používají technici systém zvedáků, umožňujících letoun během vykládky vyrovnávat. Užitečnost zvedáků spočívá v tom, že za každé situace udržují letoun v horizontální poloze, zejména ve stejné výšce. Protože když vykládáme, tak v závislosti na typu nákladu zbavíme stroj zátěže 15-20 tun a letoun má hned tendenci se zvedat nebo klesat. Zvedáky mezi sebou komunikují pomocí počítače a zajišťují pořád stejnou výšku. Pro posun nákladu při vykládání z vnitřku letadla používají technici systém založený na válcích poháněných elektromotory. Tento díl trupu se přesune transportérem na venkovní plochu, pak ho zvedne mostový jeřáb, naloží na návěs a nakonec ho pošleme do montážního závodu. Beluga dál vyráží na své okružní lety po celé Evropě. Její úkol se za celých 20 let nezměnil. Musí co nejrychleji a bez přerušení zásobovat montážní linky v Toulouse. Logistika Airbusu představuje neustálý tanec stovek dílů po všech koutech Evropy. I když je vše dokonale nacvičeno, vládne vždycky v pracovních týmech maximální napětí. Téměř 1500 kilometrů od místa vykládky Belugy v Toulouse se na palubě nákladní lodi City of Hamburg přepravují komponenty A350 a dokonce i zadní část trupu A380.
Během 3 dnů propluje tato velká loď Severním mořem a Atlantským oceánem směrem k San Nazaire, kde má loď mezi přistání. Musíme sledovat 2 citlivé oblasti, především Calais. Je to tam dost úzké, je tam hodně lodí a trajektů, které spojují Francii s Británií. A pak ostrov USAN, kudy v zimě procházejí všechny tlakové níže od Atlantiku. Abychom se dostali do San Nazaire, musíme ostrov obeplout. Většinou je tam špatné počasí a musíme si dávat pozor. Tomuto mořskému mastodontu o výtlaku přes 5 500 tun už více než 7 let velí kapitán Jean-Yves Armand. Vítr van rychlostí 40 až 50 uzlů. To je asi 72 km za hodinu. Moře začíná být rozbouřené, vlny jsou vysoké 3 až 5 metrů. Aby se předešlo komplikacím, vydal kapitán příkaz zvednout kotvy co nejvýše, aby nenaráželi do lodě, která se za nepříznivých povětrnostních podmínek hůř řídí. Máme špatné počasí, je to nebezpečné. Náklad, vzdálený několik desítek metrů odtud, kontroluje hlavní inženýr. Díky specifickému uspořádání se do lodi vejde náklad o objemu 1450 metrů krychlových. Opravdová skládačka. Tady byla část lodi ve 2 úrovních vyříznuta, aby se vytvořil další prostor. Odstranili jsme asi 250 tun oceli. To představuje hmotnost A380 s plnými nádržemi a cestujícími na palubě. Pokud bychom to neudělali, tak by se ten díl vlevo z A350 dovnitř nevešel. Asi do 2/3 výšky toho dílu tu byl totiž takový můstek a ten by nám překážel. Náklad 3 komponentů letadla drží skoro 30 řetězů. Kvůli houpání lodi je nutné překontrolovat, zda jsou správně napjaté. V opačném případě by se mohly díly v nákladním prostoru začít pohybovat a mohlo by tak dojít k jejich poškození. Je to velký prostor a náklad je také velmi objemný. Vzniká tedy jisté riziko, že při velmi špatném počasí by se některé kusy mohly začít po palubě posunovat. Tato operace se opakuje nejméně každé 4 hodiny. Díky kamerovému systému má přehled o nákladu i kapitán na velitelském stanovišti. Náklad kontrolujeme každé 4 hodiny. Pokud je špatné počasí, riziko, že by mohlo dojít k posunu nákladu, se zvyšuje. Takže o to pečlivěji sledujeme kamery a kontrolujeme správné vypnutí řetězů. Kapitán řídí loď tak, aby se vyhnul největším vlnám. Projíždíme mezi vlnami, abychom se vyhnuli příčnému kymácení lodi. A protože potřebujeme udržet přímý směr, trochu kličkujeme. Za bouře se musí počítat u lodě vysoké 30 metrů s výraznými nárazy větru. Aby se omezilo příčné kymácení lodi z boku na bok, má kapitán k dispozici nepostradatelné zařízení, stabilizátor. Jsou to vlastně 2 horizontální plochy na bocích lodi, které kompenzují pohyby plavidla a snižují amplitudu. Křidélka vyvíjejí tlak na loď, která se pak tolik neponoří a kompenzují její pohyby, aby se příliš nekymácela. Ani rozbouřené moře není důvodem pro opožděný příjezd. Loď musí dokončit cestu ve stanovené době, tedy maximálně za 3 dny. Jinak by byla veškerá logistika Airbusu narušena.
A jsme tady. Dorazili jsme na Roromolo číslo 3 v přístavu Saint-Nazaire. Celkem jsme za 60 hodin urazili 1500 kilometrů. Pluli jsme rychlostí 25 km za hodinu. Byli jsme vlastně pomalejší než cyklisti na Tour de France, ale i přes špatné počasí jsme náklad dopravili včas. Jsme hrdí, že přepravujeme díly A380. Posádka pracuje nepřetržitě 2 měsíce a zajišťuje další náklady komponentů Airbusu. Teprve pak mají lidé nárok na odpočinek. V Saint-Nazaire se díl A380 co nejrychleji přeloží na jinou loď. Výměna lodi umožňuje díly přeskupit a rychleji je přepravit do Pojaku nedaleko Bordeaux. Tam logistické dobrodružství pokračuje. Z lodi City of Hamburg vyložíme zadní část A380. K ní přidáme přední část, vyrobenou v Saint-Nazaire, a také centrální část. Všechny tři komponenty plus ocasní vodorovné plochy A380 se naloží a pošlou do Pojaku. Díly letadel v hodnotě několika desítek milionů eur pokračují v cestě na palubě lodi, a to až k ústí řeky Garony. Je třeba se o ně postarat ještě jednu noc, pak už poputují na jiném dopravním prostředku. V následující etapě budou přemístěny proti proudu Garony a podplují i velmi obávaný most v Bordeaux. Kapitán vlečného člunu se musí maximálně soustředit, protože rozestup mezi mostními oblouky ponechává lodi na každé straně pouze 1 metr. I pro náklad je průchod velmi úzký. Obě části letadla se s pomocí zvedací plošiny umístí co nejníž, aby náklad nenarazil do mostní klenby. Všechny podmínky jsou splněny a můžeme tedy kamenný most podplout. Tento okamžik je pro kapitána mimořádně napínavý a musí se plně koncentrovat. Složitou operaci pozorují z mostu zvědavci. Zbytek trasy už představuje jen 4 hodiny pomalé plavby proti proudu. Člun pluje rychlostí 11 km za hodinu. Cílová stanice, říční přístav Langon. Aby člun převezl všechny části A380, musí jet 4x. Langon je od Pojaku vzdálený 100 km. Dál už řeka splavná není. Poté, co se obří díly Airbusu plavili víc než 3 dny na palubě námořních lodí a absolvovali pomalou plavbu proti proudu Garony, připravuje se poslední část jejich cesty, tentokrát po silnicích jižní Francie. Odjezd je naplánován za několik minut. Dnes večer... Dávejte pozor, chlapi. Připomínám obvyklou rychlost při odjezdu. To je 15 km za hodinu. Až se to trochu rozjede, tak nezapomeňte, že s křídly můžeme jet 40-kilometrovou rychlostí, ostatní maximálně 50 km za hodinu. Hlavním úkolem týmu, který tvoří 40 lidí, je dopravit 6 komponentů A380 do montážního závodu v Toulouse. Čeká je 12-hodinová cesta. Okay, 250 kilometrů odtud, v Toulouse, jsou v pohotovosti týmy, které sledují silniční provoz. Konvoj nemůže vyrazit bez doprovodu a centralizované koordinace. Operační oblast připomíná bublinu. Konvoj postupuje tak, že se vždy v jednotlivých úsecích o délce 5 až 30 kilometrů přeruší provoz. Z centra odcházejí pokyny k uzavírkám silnic. K dispozici je na 40 zábran a 120 tabulí s provozními informacemi.
Donc vous me confirmez bien le départ du convoi. OK. Povel k odjezdu je vydán přesně ve 22 hodin. Týmy mají největší obavy o křídla A380. Tyto díly dlouhé přes 30 a vysoké 15 metrů vyžadují velmi pomalou jízdu a to může postup celého konvoje zpomalit. K přepravě tak choulostivého nákladu potřebuje mít řidič táče dlouholetou zkušenost. Thierry jezdí s nadměrnými náklady téměř 10 let. I když už má za sebou víc než 200 takových jízd, musí být stále ve střehu. Musíme být velmi opatrní při zatáčení na kruhových objezdech na křižovatkách. Špička křídla hodně přesahuje do stran a dostává se do blízkosti pouličního osvětlení. Musíme být velmi obezřetní. Křídlo přesahuje konec kamionu o 15 metrů. Existuje tedy nebezpečí, že může narazit do nějaké překážky u silnice. Po několika dalších kilometrech se objevuje první nesnáz ve vesnici Gimon. V Gimontu může způsobit problém přejezd mostu. Ostré zatočení vlevo na každé straně chodník. Křídlo vzadu hodně vybočuje do strany, navíc je tam strom. Pak nás čeká výrazné stoupání. S takhle těžkým nákladem to není žádná legrace. Nakonec to šlo hladce. Nenastala žádná komplikace. Hodně nám pomáhají naváděči, kteří všechno sledují. Aby nebyli řidiči unavení, mají nárok na 45-minutovou přestávku. Můžou si oddechnout a připravit se na druhou část noci, která bude po technické stránce mnohem složitější. Po chvíli odpočinku lidi vyzveme, aby se vrátili k volantu a vydali se na druhou část cesty, která je po stránce nervového vypětí náročnější. V městečku Levignac vyžaduje jízda maximální koncentraci. Jakmile konvoj vyrazí, přichází informace, že o 15 kilometrů dál je na kraji silnice zaparkované auto, které brání v cestě. Golf Charlie, držím se pořád vzadu. Je třeba se urychleně přemístit do čela konvoje, což bude pořádný závod. Tohle mám moc rád. Předjedeme konvoj po paralelní trase. Na to, abych se dostal do čela konvoje, mám 3 kilometry. Využiju cyklostezku. Právě začínám předjíždět. Musím se maximálně soustředit, protože se mi může připlést do cesty zvíře nebo člověk. Takže uděláme trochu kravál, abychom je varovali. Při čekání na odtahový vůz se musí celá souprava zastavit. Je třeba postupovat rychle. K opětovnému otevření silnice pro veřejnost zbývají pouze 2 hodiny. Po odstranění auta může konvoj vyrazit k nejužší části trasy, k průjezdu městem Levignac. Problém se týká především centrálního trupu, který má průměr 12 metrů a někde se pohybuje pouhých 30 cm od střechy. Přitiskněte se k domu! Teď
Teď už řidiči mohou v klidu dojet až do cíle, na parkoviště montážní linky Airbusu v Toulouse. Komponenty dorazí kolem 3 hodiny ráno k montážní lince. Kompletovat se budou týžden. Od příjezdu na parkoviště do spuštění montážní linky máme ještě 3hodinovou rezervu. Přesnost na hodiny po cestě trvající desítky dnů nesmí dojít ke zpoždění montáže. Mezi výrobou prvního dílu a příjezdem konvoje uběhlo 9 měsíců. Mise splněna. Komponenty dorazily včas a nepoškozené. Po moři, řekách a silnicích Francie a Evropy urazily letecké díly 2000 kilometrů. Po několika minutách od příjezdu se začnou hlavní části A380 montovat v tomto obrovském hangáru, kam se vejde 8 takových letadel. Kromě velkých sekcí byly dodány i tisíce menších součástek, z nich se letoun složí. Této operaci se říká muláž. Muláž je taková skládačka. Každý kousek zapadne na milimetr přesně nebo i na desetinu či setinu milimetru. To závisí na druhu součástky. K upevnění jednotlivých sekcí navzájem potřebujeme 19 000 spojovacích prvků a k upevnění křídla k trupu 4 000. Elektrické a elektronické zařízení, montáž podvozků a motorů, nátěry a vybavení interiéru. Bude trvat několik týdnů, než letadlo konečně vzlétne s prvními cestujícími. Mezitím se po klikatých trasách Evropy přemisťují další obří díly letadel. Vzduchem, po moři, po řece a po silnici. Beluga, námořní nákladní loď, vlečný člun nebo kamion. Logistická podpora Airbusu se v průběhu výroby letadel stále zdokonaluje. Světově proslulé know-how dnes umožňuje každému cestovat do všech koutů světa. České znění připravili Jan Handl, Radoslav Zíbar, Jiří Pešek, Miroslav Táborský, Marek Libert, Ladislav Cigánek, Petr Kořínek, Barbora Petrů, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Jana Hrušková. Česká televize 2019.